Muzeum města Ústí nad Labem uspořádalo na první jarní den v sobotu tradiční velikonoční trhy. Nešlo ale zdaleka jen o to nakoupit si vše potřebné na nadcházející jarní svátky. V areálu celého muzea byla připravena řada atrakcí pro malé i velké návštěvníky. Na letošní velikonoční trhy jsme si připravili hned několik akcí. Jednak tedy samotné klasické trhy s ukázkou řemesel, tak jako to bylo vždycky každý rok. V atriu máme spoustu stánků, prodejci mají své výrobky z keramiky, ze dřeva, z ručního papíru. Máme košíkáře, plstěné výrobky a tak dále, jako je to vždycky. Jinak samozřejmě potom jsou prodejci i na hlavní chodbě v muzeu. Letos tedy máme stánků trošku míň i prodejních míst, protože nemůžeme expandovat i do výstavních prostor, kde teda je výstava Labé má je priory. Jinak teď stojíme venku, kde máme nově zvířata pro děti, koně a poníka na povození. A jinak jedná se tedy o sdružení Oper OS, které pořádá i různé programy pro děti do škol, do školek, aby právě i městské děti měly tak nějak styk právě se zvířátky a dozvěděli se něco víc. Právě množství živých zvířat vzbudilo podle očekávání největší zájem dětí. Rodiče se zase přesvědčili, že uplést pořádnou pomlásku není tak jednoduché, jak se může na první pohled zdát. Bohatý program byl ale připravený také v interiérech muzea. Uvnitř máme samozřejmě ještě doprovodný program našeho pedagogického oddělení, který teda pořádá Martina Kautská, která pořádá i pravidelné čtení. A je to samozřejmě zase velikonoční dílna, kde si děti vyrábí kraslice a podobné velikonoční dekorace. A o 10 hodin a o 12 probíhá představení v Císařském sále pod vedením Zdenka Balcara a je to vlastně vystoupení Mladé scény, což je tady dramatický kroužek. Přípravy na oslavu Velikonoc v Ústeckém muzeu ještě nekončí. V sobotu 28. března bude od 9.30 a od 13.30 připraven velikonoční kurz pro dospělé a děti od 10 let, zaměřený na zdobení vajec a výrobu velikonočních dekorací. V Roudnickém podřibském muzeu proběhla další přednáška o druhé světové válce. Místnímu skautskému středisku Říp a široké veřejnosti přišel o problematice tzv. Mnichovské dohody přednášet Jaroslav Pinkas z Ústavu pro studium totalitních režimů. Pro své posluchače si tentokrát kromě zajímavého povídání připravil také krátké ukázky z dobových i současných válečných snímků a zpravodajství. Přednáška, která tentokrát nesla název Obrazy války, se všem přítomným líbila. I z toho důvodu se muzeum v cyklu rozhodlo pokračovat a v dohledné době zveřejní termín další přednášky. Litoměřický hrad zaplnili orchestry zdejší základní umělecké školy. Konal se tady totiž jejich v pořadí už třetí koncert. Vystupují orchestry naší školy Nezrychluj, pak orchestr dechových nástrojů, Skizo Band, Blues Combo LT, Junior Band a ještě saxofonové kvarteto. V podstatě je to třetí koncert, začali jsme v roce 2013 koncertem Junior Bandu a Big Bandu a pak na jaře jsme vyzkoušeli v podstatě, že ten sál je pro orchestry vynikající. A navíc ve spolupráci s Centrem cestovního ruchu je to v podstatě výborná spolupráce, protože můžeme během celého dne si připravovat sál, máme k dispozici krásný zázemí, akusticky ten sál, jako kdyby byl pro orchestry postaven, dalo by se říct. Litoměřický hrad je u žáků a učitelů základní umělecké školy natolik oblíben, že se tady koncerty orchestrů budou pořádat určitě i nadále. Každé pololetí si jeden koncert orchestrů tady dopřejeme. Oni si to děti zaslouží, protože jak jste viděl, tak odvedli kus práce a jsou schopné si nacvičit mimořádně těžké skladby. A komu jinému je zahrát než rodičům a ti v sále jsou. Myslím si, že všichni jsme překvapeni, co už ty děti dokážou. Přestože v těchto dnech Litoměřice teprve vítají jaro, základní umělecká škola už plánuje předprázdninová vystoupení. Jednou z největších letošních akcí bude červnový koncert pod širým nebem, který proběhne na školní zahradě. Naplánovali jsme si takovou akci na zahradě školy 20. června v sobotu od 3 hodin.
si tam uděláme takové muzikantské odpoledne, pódium, všechny tyhle kapely vystoupí. My si k tomu možná nějaký piknik, nějaké posezení, ale rozhodně bych ráda, aby ten den byl pro rodičovskou veřejnost, pro přátelé školy, aby s touhle muzikou, kterou jsme teď slyšeli, jsme si to užili venku. Pokud se vám nechce čekat do června, pak vězte, že nejbližší koncert základní umělecké školy v Litoměřicích proběhne už tuto středu, 25. března v divadle Karla Henka Máchy. V divadle Karla Henka Máchy bude veřejný koncert žáků naší školy a bude mimořádný v tom, že právě probíhají krajská kola soutěží vyhlášené ministerstvem školství, tentokrát v dechových nástrojích, bicích a ve zpěvu, čili ten koncert bude v podstatě dávat prostor těm nejlepším soutěžícím, těm dětem, které obstály, získaly ocenění. Takže ten koncert bude podle mě z mimořádných čísel. Je příští týden ve středu, 25. března od 6 hodin v divadle Karla Henka Máchy. Basketbalisté Slavoje Litoměřice v kategorii juniorů odehráli o víkendu dvě utkání proti Sokolu Vyšehrad. V sobotu se jednalo o domácí utkání a v neděli hráči zajížděli na půdu soupeře. V sobotním utkání vyhrál úvodní rozkok hráč domácích a ihned následoval první útok, který mladíci Slavoje úspěšně zakončili. Hosté pak ztratili míč z důvodu autu a domácí při rozehrávce přidali další koš. I hostům se podařilo zakončit útok a získali dva body. Vyšehradský hráč se následně dopustil osobní chyby, po které stříleli domácí dva trestné hody a oba proměnili. Další střelený koš Litoměřicích donutil soupeře k oddechovému času, který se vzali v 8. minutě za stavu 8-2. Po oddechovém času hostující tým zlepšil hru a v 5. minutě srovnal skóre zápasu na 12-12. Do konce čtvrtiny byl zápas vyrovnaný, přesto se domácí vybojovali vedení o 3 body. Na začátku druhé čtvrtiny litoměřiští potrápili soupeře rychlým protiútokem a dvěma koši, po kterých si hosté opět vzali oddechový čas za stavu 29-20. V 6. minutě domácí faulovali a hosté proměnili jeden trestní hod. V 5. minutě se hráči Slavoje dopustili chyby míče přes půl. Díky tomu vyšehraští zahajovali útok na útočné polovině, který zakončili 3-bodovým košem. Tím stáhli ztrátu na rozdíl jednoho bodu. 2,5 minuty do konce druhé čtvrtiny se dostali do vedení 29-32, ale čtvrtina přesto skončila vyrovnaně 33-33. Ve druhém poločase hráči Slavoje zlepšili svou hru a tím dokázali soupeři opět nadělit několika bodový rozdíl a ten se do konce zápasu udrželi. Nad soupeřem zvítězili o 13 bodů 84-71. V neděli junioři Slavoje odcestovali na půdu soupeře, kde se jim postavil opět Vyšehrad. Svůj výkon z předešlého dne ovšem nedokázali zopakovat a z Vyšehradu si přivezli prohru 86-57. V divadle Karla Henka Máchy začal 12. ročník litoměřického loutkového festivalu. Od úterý do neděle nabídne malým i velkým divákům 8 představení, kde budou hrát hlavní roli loutky. Pro diváky je připraven pestrobarevný program, kde nebudou chybět loutkařské špičky, jako je například Víťa Marčík nebo perfektní kejklíř Vojta Vrtek, který představí nejen loutky v životní velikosti, ale i výborná kejklířská představení, jako je žonglování, jízdu na jednokole a opravdu velkolepou show. Ten program je situován tak, že od úterý do pátku je to od 9 hodin vždy především pro mateřské školky, ale samozřejmě jsou vyhrazená místa i pro veřejnost. A pro veřejnost se potom může těšit o víkendu vždy od 10 a od 15 hodin. Ten program je opravdu pestrý, takže zveme všechny a především ty malé diváky do divadla určitě je na co se těšit. Těšit se můžete ještě například na vyprávění Starého vlka a nebo Pravdu o Karkulce, kterou odhalí divadlo Koňmo, Šípkovou růženku v podání známých herců Evy Hruškové a Jana Přeučila, pohádku Princezna a drak z dílny divadla Vysmátu a další představení. Celý program naleznete na stránkách městských kulturních zařízení. Litoměřický hrad ožije Velikonocemi. Přípravy na letošní jarmark řemesel a ručních dovedností jsou už několik týdnů v plném proudu. V sobotu 28. března tady na hradě v Litoměřicích proběhne další velikonoční jarmark řemesel a ručních dovedností.
A bude to akce tradiční, takže samozřejmě bude se konat stánkový prodej a bude to akce vhodná pro všechny věkové kategorie, ale na své si přijdou jako obvykle zejména děti, které si budou moci vyrobit pomlásku, kraslici, výrobky z ručního papíru anebo třeba výrobky z kukuřičného šustí. A celá ta akce bude mít samozřejmě doprovodný program. Začínáme v 10 hodin dopoledne, tentokrát trošku netradičně, a to přednáškou o historii hradu, kterou povede doktor Filip Hrbek. No a následovat potom budou hudební a divadelní představení v podání litoměřického hlásku, flétnového souboru základní umělecké školy a divadelních souborů Loudidlo a Mladivadlo. Akce proběhne jak v interiéru, tak na nádvoří a v podstatě bude zaplněný celý hrad. Jarmark na hradě bude probíhat od 10 do 17 hodin. Program je opravdu bohatý a organizátorům teď nezbývá, než doufat, že akci bude přát i počasí.